Ucho kamarádky z čeledi večírkovitých je vycvičeno oddělovat v hovoru potenciálně zábavná témata od nudných. Proto jakmile začnete rozebírat míru pravděpodobnosti, s jakou nepostoupíte do dalšího semestru, dočkáte se rady. Hoď se do klidu. Za to ucho fakultního poradce třídí informace efektivněji a podmínky pro úspěšný průchod studiem má naposlouchané. Není ucho jako ucho. Poraďte se na správném místě. Poradenské centrum Masarykovy univerzity.